Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u 20. epizody ze hry Styx Master of Shadows. Děkuji za všechny shlédnutí, budu rád, když hodíte palec nahoru. A dneska musíme pro Kverbera. Jo, dneska ho najdeme, takže hlavní úkoly jsou, musím najít ty pašeráky, já očekávám, že tady ještě něco přibyde. A jinak, tahle arénka je docela velká, takže nevím, na kolik to dneska vyjde, ale na těch 18 minut jako minule to asi nebude. Jsme ve viaduktu a pak pošupajíme do skrýše. Dobrá, takže se na to asi vrhnem a užijte si epizodku. Tak, tady, jestli se nepletu, jo, tady jeden frajer. Tak to asi zlikvidujem. První vraždička dneska. No, vidíš to. Tak, první kill. První kill máme dneska hotovej. Tak. Ty kráso. No, hezký. Hezký, hezký. Je tady spousta tokenů, ale já očekávám, že to projdeme tak nějak během té mise, takže se asi vrhneme nejdřív k těm pašerákům. Jo, musíme se to ukládat samozřejmě. Tak, ty jsou tamhle dole. Tamhle byla chodbička, jestli si vzpomínám dobře. Jaj! Ty vole, to byl... Pokud tohle mi nedělej takovýhle jump. A, nožík. Mám plno, jo. Já mám všechno plný, co? Já jsem si to nafarmil minule. I wonder if one day the old fool will find what he's looking for. Apparently, he restarts the same experiment every day. So what? It's good for business. He'll eventually improve his distillation formula. But do you realize? Years doing the same thing every day. It's and us, well. Isn't it what we do? Repeat the same thing every day. Stand guard between four walls, except us, well. We're aware of it. Shit! Shit. Jo. To jsme našli ty pašeráky, to je jako celý? Dobrý no, takže Kverberu se někde tady, jsem blízko, no. To bych tak nějak asi odhad, hele. Počkej. Tamhle pašerák nějaký. Oi, Bodwin. You're the one who feeds Kverberus. I'll trade you a month of fatigue duty against 1 week of guarding the old man. You joking? I've never eaten so well since I've been looking after him. Don't be a rat. 1 month of fatigue duty against 1 week. We share his ration between us. Go die, you piece of shit. Well, well. I better discreetly follow this Bodwin. Ok, takže ho budeme sledovat a on nás tam dovede. Za architektem. Bodwin si tě nesmí všimnout. Já tak nějak očekávám, že nikdo si mě nesmí všimnout, ne? Oj. No jo, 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 jo. Ale já bych to mohl možná vyskákat tamhle, ale tam koukám, že je asi plno. Tohle radši zasínat nebudu, protože tady ten kokot by to šel určitě rozsvítit. Toho roženem. Jenom si to musíme ukládat. Tak, dobrý. Ale tamhle je ten. Tamhle je token. Tak momentík, chlapče. Hned se ti budu věnovat. Tak, tohle nepřeskočím, viď. Abych se tady praštil trubkama do palice. Tak, kudy dál? Můžeme jít buď to za ním. A nebo to můžeme vzít tuhle zkratkou, protože podle všeho on bude stejně tamhle někam nahoru. Jo. Já jenom nevím, jestli to přeskočím, já jsem s ním měl, myslím, problém. Jo, dobrý. Dobrý. Tak dáme jsou další cápci.
No. Nikde nikdo. Uvidíme tam takhle. Jumpík. Tak, kde je? Tamhle. Jo, ten pochoduje. Ježišmarja, tamhle jsou další, to je v pohodě. Hned tady máme token, super. Tohle se mi to líbí. Ale pospěšte, hoši. Tak, dej mi to. Tak. Ne, nesmí se nás všimnout. Ale má u sebe jantar, ten by se mi docela hodil. Got to get him out alive. Oh, Querberus, I brought you your pitcher of water. I'll leave it there in front of the door. Hmm. Yes, yes, that's it. As you want. Fucking old fool. Hmm. On přines džbánek vody, ale nemůžu si vzít. Nemůžu, já mám plno, no. Mám plno, ale mohl bych to vypít, ale seru na to. Tak, vezmu si token, má to na nočním stolečku, máš hezkou postýlku teda, kámo, opravdu. S nebesy, jestli se ten koberec dá teda považovat za nebesa. No, dobrý. Tak tady je Querberus, konečně máme architekta. Dřív než Styx, super, oh. Dobře, no, ale když mě tak krmíte, když mi to teda tak nabízíte, tak já se to teda vemu. Tak, co pak mi řekneš, chlapče? Hello, my friend. Hello. It's Master Aaron who sent you. I'm afraid that the experiment is not quite satisfactory. Amber is definitely an unpredictable substance. I've come to free you. So keep it down, Grandpa. What's your name? Stephen? Felix? Oh, was it Manfred? I'm sorry, Manfred. But as I was saying this morning, this alchemy equipment is totally unsuitable for distilling amber. I need to design a completely different system. Shh, not so loud. You already saw me this morning? Well, I suppose. You suppose? Did you see me or not? But Manfred, you know full well that my brain is unhinged. I can't remember what I did a few hours ago. I know a face like yours shouldn't be easily forgotten, but believe me, there isn't anything personal in it. I forget everyone without distinction, even the ugly ones. Oh, great. What could make Styx give a damn about somebody who's lost his fucking memory? Oh no, I haven't lost my memory. The distant past is still intact. I can't tell you what I ate this morning, but I can recite the mathematical formula of the curve and ideal wingspan of an Arcanash airship. You mean you built the airships? Of course. I invented everything here. I drew up the plans of the atrium. I designed this tower to the tiniest detail. This is my masterpiece. Oh, now I understand. Listen, don't move. Check that the coast is clear, and then we can go someplace safe. Or at least, safe-ish. Really? This was planned? Forgive me, but my brain is unhinged, believe it or not. Yes, of course. Those were the orders. Wait for me. Huh? Ty vole, ten děda si vůbec nic nepamatuje, ten je totálně na hovno. Dobrý no. Ale ty plány Atreya si pamatuje. Proto chce Styx. Dobrý. Takže my ho musíme odvíst. Aniž by nás kdokoliv viděl. Jo. To je docela fajn. Cestou si najdeme samozřejmě všechny tokeny. Jasný. Ty vole, tohle to je tak na hovno.
Počkej, tamhle bych mohl vyskočit. No tak. Dobrý. Ještě pojď. Tak. No, vidíš to. No to nemusím já líst celý. Tak, dobrý. Vypadá to, že jo. Tak, mizíme. Mizíme. Tak, musíš Querbera ochránit za každou cenu a dostat ho do skrýše. Prozkoumej okolí a vyčisti ho od nepřátel. Jakmile bude cesta bezpečná, zavolej ho, ať jde za tebou. Dobrá. O, tamhle jeden cápek spí. Počkej, tamhle vidím token. Pro něj si dojdu. Ale nevzbudí se, že ne? Já se to radši uložím. Ne, dobrý, ale. Tvrdej spánek. Jo. Tak, dej mi tu krásku. Ještě je tady jablíčko a pivečko dokonce. To jste nemuseli. Tak, je tady ještě něco? Já myslím, že ne. Jo, on má u sebe ten, tyjo. Jantara, já mám plno. Ještě že tak. Já jsem taky hovaru, že bych ho určitě zbudil. Tak. Běž, pokračuj. No nic, hele, takže čas vrátit se do skrýše a teď najít Querberovy věci. Máme 6 tokenů a Querberovy věci budou tamhle u těch pašeráků, nejspíš asi jo. Tak, já si jenom musím hlídat tokeny, kolik ještě? 6 jsem říkal. Jo, takže 2, 4, 6, jo. Počkej, tady někde dole? Ne, tamhle, ten bude vzadu. Tak, dobrý, hele, chlape, běž. Pospěš, dědo, pospěš. Vem si hůl, nebo co máš u sebe a... Tak, tady to vypadá taky čistě. Pojď. Marš. Dobrý, stůj ty ovado. Tak, jak to vypadá? Hele, tamhle je token nahoře. Tyhle, tohle bude blbý, ale já si budu muset zlikvidovat. To tak vypadá. No, i když bych možná nemusel, možná, že bychom to mohli prolítnout, ale... Ty vole, tohle hovado, ne? Tohle není dobrý. Ty vole. No, hele, já to zkusím. Pojď. Ale mákni. Ne, počkej. Počkej, ty debile. Jo, neuvidí tě nikdo, viď? Nesmí tě nikdo vidět, ty vole. Dobrý, teď. Dělej. Jo, dobrý, je tam. Je cajk. Tak tohle, ale já bych ho možná mohl zabít. A myslím, že tamhle ty by mě neviděli, ale... Ale když už se mi to takhle povedlo, tak to nebudu riskovat. Tak. Tamhle toho potřebuji sejmout. Ten mi tam docela vadí. Já mě tady vadí tenhle, ale já ho sejmu. A nebo radši ne. Jsem srap. No dobrý. Kam on poběží? Tamhle jo. Dobře. Jinu dobrá. Běž, zkus to. Neuvidí tě, doufám. A má u sebe nože, ale nože mám plný a navíc tamhle dole byl jeden, takže bych si pro něj když tak mohl zajít, kdyby bylo nejhůř. Tak, běž, dělej.
No, vypadá to celkem dobře, jenom tady tu mrtvolku musím odklidit. Tak, musíme ji hodit někam dopryč. Tady dozadu, tady by nikdo neměl být snad. Jo, jsou tady, ale ten to neuvidí. Jo, dobrý. Mecajk. Tak, tady jsem někde viděl, tamhle, viď? Tak, dej mi tu krásku. To tady nemůžeme nechat, čověče. Tak, zlatíčko. Tamhle dole token. Jo, my ho můžeme poslat už... už tamhle, ale... já se ho nechám tady, než tamhle to... než tamhle to vyčistím. A co je tamhle do prdele? Počkej, kde jsou ty pašeráci? Jo, ty jsou tamhle dole. Aha. Ale tamhle je ještě token, tak pro něj si dojdu. Pro něj si dojdu. On tady chrápe, cápek. Jo, tady jeden chodí. Tamhle je další. Jak máte ty dráhy, hoši? Dneska je potřeba přemýšlet. Ale hovno, jdi dolů. Ježíš, to je piča. Tamhle, vzadu. Ale oni mě uvidějí. Moment. Ne, neuvidějí, teď neuvidějí. Dělej, vem to. Dobrý, dobrý, dobrý. Máme to. Máme to. Cajk. Cajk, takhle se to dělá. To je krásný, takže ještě čtyři a ty jsou tamhle. Jo. Tak, my se asi nejdřív podíváme na ty pašeráky, já se ho tam nechám. Tady pak jsou, tamhle dole, jo. Hele, myslíš, že to přežiju? Tyhle, to bude bolet. To bude bolet! Ne, jo, nic. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady jsou všude brouci, co? Ten na hovno. Dobře. Dobře, dobře, počkej, tamhle můžem. Find a fool to lead me straight to his hoard. Hej, taky si to říkám, ty vole, jako máš kliku, kamaráde. Že on vždycky najde toho správného člověka, no nic, ale budeme ho asi sledovat. Moment. Jenom si tady něco vyzvednu. Dobrý. Počkej, tady jsme natáčeli tu epizodu. Jo. O tom Jantaru, nebo jak ona se jmenovala, nevím, nespomínám si. Tak, co pak tady máme, samý brouky. Samý brouky, to je dobrý. Mě zat neuslyšej. Ale no tak. To mám zabít nebo co? Ne. Jo, takhle, aha. Tak to jo. Musím si dávat pozor. Díky, kamaráde, ale už tě nepotřebuju. Ty vole. Ale já bych ho tady možná ani nemusel likvidovat. Tady si myslím, že ho nikdo nenajde.
Tak, co pak tu máme? Jantár, zdravíčko a to je všechno. To je všechno, jo. To je ten kondenzátor, tohle. Dobrý, jo, bezva. Bezva. Jo, hele, jak to krásně přibývá, ty vole, během mise. To je super, no. Takže vedlejšáček máme a teď asi ho dovedeme do té skryše teda. Kolik nám chybí tokenů? Dva už. To je to rychlejc, než jsem čekal teda, ale ještě nemáme vyhráno. Támhle to bude nejhorší voser. Tak, jak já se tam... Čekaj, tady jsou ty brouci. Jo. Tady nikoho nevidím naštěstí, to je fajn. Tak. Jo. Tamhle vidím jeden token. No tak, vyskoč tam ty líná kurvo. Jo, tady jsme tenkrát nic nenašli vlastně, tak teď. Až teď tady něco je. Ty vole, zase jantar. Ty, oni mě normálně rozmazlujou, tyjo, tady, opravdu, hele, co jich tady je. Kolikrát nemůžu na nic narazit, tyjo, a tady už to je kolikátá, aspoň čtvrtá lahvička, tyjo. Tak další je tamhle. Tak já se tam ale dostanu, tyjo, jak se tam dostat, aniž by mě... No, tamhle přes ty brouky asi nepůjdem. Může bychom to vzali... Kdybychom to vzali nějak středem. To je to asi radši ne. No nic, ale já se asi vrátím. A vemu to z té druhé strany. A nebo horem bych to mohl vzít, ty vole, ale to se mi nějak nezdá. To se mi nějak nezdá. Já se to radši obejdu, tam si myslím, že to bylo bezpečnější. Ne. Sraný brouci, oni slyšej. Počkej, co je tady? Jo, to jsem... No, i když mohl bych možná... Počkej, já teď musím vlastně nahoru, viď? Jo, jak já se dostanu do prdele nahoru? Už to je nějaké čudné. Možná tady tudy jako zpátky. To nevypadá. Hergot, jak já se tam vyškrabu. Já potřebuji úplně nahoru, ale. Úplně nahoru. Tak leda. Ty vole, kde tady byly nějaký schody do háje? Kde tady byly nějaký schody? Jo, mě sere, jak se furt chytá. Tady jsou schody, jo. Ale to nevím, jestli mě dovede až nahoru teda. Jo, tady jsou zase ty brouci, ne? Ježíš Maria. To jsem. Jo, to jsem na hodně blbým místě. Kruci, já jsem to měl vzít možná tamhle tudy. Do háje. To je blbý, ty vole. Počkej. Ne, tady. To je na hovno. Ale sorry, že to takhle zdržuju, ale já teď opravdu nevím, jak se dostat zpátky nahoru, aniž bych musel tamhle tudy, tyjo. No nic, no, tak já to tam asi musím vylíst. To tak vypadá. Ježíš Maria. Ne, táhněte pryč. Nemám rád brouky. No, já to zkusím tady tudy. Tohle si odemknem zatím. Musíme to nějak obejít. Ty
Jo, tady jich je ale jak much. Mně se to nechce dvakrát líbit. No, dobrý. Dobrý. Kam vede tohle? Nevím. Počkej, tady bychom mohli. Jo. Jo, tady bychom mohli. No, jasný. Ježíš Maria, a já se tamhle seru, tyjo, že to budu obcházet. Přitom to tady můžu krásně proskákat. No vida. Tak, a tamhle je... Jo, poslední token. Poslední token. Jak se k němu dostanem, ty vole? Ale oni chodí takhle... To je blbý. Moment. Já mám nápad. Já si toho jednoho zdržím. Aby chodili pokud možno. Aby chodili pokud možno vedle sebe. Ještě stůj. No, toho jsem zdržel. Tamhle je další, jo. Že ho potřebuji zdržet aspoň dvakrát. Dobrý. Tamhle ten mi to bude rozsvítit. No, tím líp. Tím líp. Dobře, já to zasnu ještě jednou. Tak, kde pak seš? No, vydrž. Jo, to by asi šlo. Tak, teď mě máme krásně u sebe. Teď je máme... Jo, tohle bych měl asi taky zasnout, co? Takhle opatrně. Dobrý, tady tudy poběžíme s Querberem. Tak, tohle zasínat nepůjdem, protože on by to šel určitě někdo rozsvítit. Tak, teď musíme pro ten token, on má přímo u sebe, ty vole, jestli tohle poseru, tak je to v háji, takový krásný run. No, běž. Taky, dobrý. Dobrý. Ty vole. Stejně. To je hajzlík. A já doufám, že to vzdá. Tak, teď můžeme pro toho Querbera, ale... Ty vole, nebudeš tady šmejdit, že ne? No, zaseli sice zbraně, ale... Mělo by to být snad v pohodě? On je tak, to je tak nasranej, ty vole, že jsem mu čornul ten. Jo, ten bude možná dělat problém, mochu. Ten bude možná dělat problém. Já se radši vezmu jantar. Tak. A doufám, že ho neuvidí, ty vole. To bude muset být rychlovka. No hele, zkusíme to, běž. Dobrý, pojď.
vypadá to dobře. A já doufám, že se dáme ten nepohne, ty vole, se to tady bude obcházet, tak je to v řiti. Dobrý, jdi. Hezky potichoučku, panáčku. Ale tak, děda nemá ani boty pořádný, takže... Jo, máme všechny tokeny, máme všechno. Dobře. Víš? Tak, jsme tady. Jo. No, nicméně dámy a páni, ale dneska to tady ukončíme. Dneska uděláme malou výjimku a ukončíme to těsně před tím, než vejdeme do skrýše. Proč to dělám? Protože příští epizoda bude prakticky klíčová. A já chci, aby veškeré animace byly v jedné epizodě. To uvidíte každopádně sami. Jo, aby jsme to měli tak nějak scelený. Kdybychom to načli teďkonc na konci téhleté epizody, tak by to bylo takový, nebylo by to ono. Takže se to necháme na příště a uděláme takovouhle malou výjimku a příští epizodka, říkám, bude opravdu klíčová. Tak jo, díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr. Tahle epizodka byla hodně stealth, samozřejmě, už jak jinak v téhletý hře, že jo. No nic, hele, pokračujeme. Takže můžete mi nechat i komentář, díky moc a v popisku videa je odkaz na herní obchod X-Zone, mrkněte tam a tohle bude pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště u další epizody a do té doby se mějte. Čau.